Lví král, obrázky ve hvězdách. Od té doby, co král Mufasa zemřel a Simba odešel z Lví skály, zůstali mu jen dva kamarádi, Timon a Pumba. Ale přesto spolu zažili mnoho legrace. Když se večer najedli, k jejich oblíbené zábavě patřilo lehnout si do trávy na záda a pozorovat oblohu a hledat ve hvězdách obrázky. Hele, já už něco mám, řekl Pumba nedočkavě a ukazovala před ním kopytem na nebe. Vidíte ten podlouhý prohnutý obrys? To je šťavnatý slimák, prohlásil a mlsně se olízl. Simba se ušklíbl. Pumbo, jak můžeš mít pořád hlad? Vždyť jsme sotva dojedli. Pumba pokrčil rameny. To mám od přírody. Timon se odkašlal. Nerad ti kazím radost, Pumbo, ale to, co vidíš, není slimák. To je sloní chobot. A když budeš sledovat tuhle řádku hvězd, tak uvidíš, že patří ke sloní hlavě. Tady má uši, řekl Timon a ukázal prstem. A tady jsou kly. Simba se dal do smíchu. Někdo mezi námi stále myslí na to, jak nás dneska málem převálcoval stádo slonů. No počkej, bránil se Timon. Co tím chceš říct? Nic ve zlém, Timone, odpověděl Simba. Mně se zdá, že to, co vy dva vidíte, je právě to, na co v téhle chvíli myslíte. Hele, už jsem našel další, řekl Pumba. Větvička úplně obsypaná malinami. Vidíte? Tamhle, vykřikl a ukázal na zluk hvězd. Vypadají krásně. To jim dokazuje to, co tvrdím, řekl Simba. No dobře, když musíš být vždycky nejchytřejší, odpověděl Timon. A co vidíš ty? Já vidím, řekl Simba pomalu a pátral na nebi mezi tisíci blikajícími světýlky. Bylo jich tolik, že si mohl představit cokoliv, co ho napadlo. Záleželo jen na tom, jak se člověk dívá. Ale aby Timonovi dokázal, že má pravdu, chtěl najít něco velmi jasného a zřetelného, co by viděli všichni tři, proti čemu by nemohl nic namítnout. A právě v té chvíli proletěla oblohou padající hvězda. Vidím zářící proud světla, vykřikl Simba. Je, já taky, řekl Pumba. Taky to vidíš, Timone? Timon musel uznat, že vidí taky. Jo, vidím, mručil nespokojeně. Co ti teda povedlo, Simbo?